Porque te quiero. No nic, jdeme asistovat tady Frixovi v jeho cestě do vyšší diamantové divize, aspoň si u toho v klidu budeme moc pokecat a tak dále. A Frixa mi bude Frixo, já fajn. Tak, ty vole, co to kurva je, ti streameři, vole, vůbec neodpovídají na e-maily. Nic neříkejte. Já úplně přesně vím, co chcete říct, vole. Já úplně přesně vím, co chcete říct. A ne, není to pravda, já odpovídám na e-maily. Sice jenom někdy a občas, ale sem tam reaguju. A co Kololtoč? Luky, hele, Kololtoč byl včera, dneska, to je jenom takové jako pro ty, co nejsou ve škole, v práci, ve škole nejste asi někdo, že jo, školáci jsou všichni doma, předpokládám, nebo funguje škola, nefunguje v srpnu, už to nepamatuju. Já jsem přímě do školy nechodil vůbec, takže to bylo úplně jedno, co je za měsíc, takže já sleduju v práci v MFG, jo, tak to je pohodinda, pokud ti to nerozhazuje, asi většinou na jednom monitoru, ale taky nějaký streamy vždycky v práci. Když jsem zrovna nedělal nějakou kreativní práci, když jsem dělal kreativní práci, jak jsem si pouštěl podcasty. Když si probrali Aleše, bude story of Xnapy. Ano, rozhodně, již brzo ve vašich kinech. Příběh nejkrásnějšího a nejchytřejšího člověka, který se kdy narodil. Příběh Petra Jiráka, již brzy ve vašich kinech. PG-18. Já v práci sledovat nemůžu, jelikož jsem tupec a dělám rukama místo, abych dělal hlavou. Vaxi, já mám pocit, že poslední dobu je to spíš v obráceně. Jakože lidi, co dělají rukama, tak poslední dobou mají hodně počepy, co? Protože, co si budem? Jako, všichni víme, jak je to teďka s poptávkou po lidech, po živnostnících a řemeslnících a je to fakt velký problém. Hele, vem si třeba, jako kdyby ty reálně umíš fyzickou práci, kterou spoustu lidí, jakkoliv vzdělaných, prostě nikdy nedokáže a to je vlastně úplně jako nejlepší základ, který můžeš mít, víš co? Vem si třeba já, jo? Počkej, jak to bylo na těch novinkách? Hledám influencera, který přesvědčí můj záchod, aby přestal protýkat. Chápeš? Představ si, že jsi prostě influencer, jsi streamer nebo něco takovýho. A teď nedej bože, ty vole, prostě párkrát, vole, porušíš zákon, uděláš nějaký sračky, pak dostaneš ban. Víš, že jste král? Vás prostě uješ si někam nebudu. Na ostrov, tam dostaneš další ban a najednou prostě víš co. A teď musíš vymýšlet, co budeš dělat, že jo? Co se k Snapy bude ještě někdy GTA roleplay? Ven. Víš, jak poznáš vegana? Teda vegetariána? Řekne ti to. Máme proti sobě Štěpánku na botu. Já jsem si říkal, kdo se takhle jmenuje. No tak to je vynikající, Štěpánko, ale to si teda upsala tady. To tady jsi napsala velký rozsudek. Můj legendární džin zastaví tvou dominanci se Sorakou v solo queue. Takže Štěpánka stream snipuje, yes. Štěpánka je posraný stream sniper. Stream sniping. A musíme ji zlikvidovat. Ať habluj, já jsem to klencnul. A to je trouba. Jak ho zničila. Holy shit. Štěpánka má počepí, co? Ten silence je nepříjemný, když je dobře načasovaný. On má obrovský cooldown, ale když s tím někdo umí pracovat, tak je to fakt hrozná píčovina. Máš snare na půl hodiny. Ty jsi to trefil. Jo, já mám totiž problém v tom, že to mačkám hrozně rychle a ona je tam potom prodlevá, jak on přebíjí, protože já mám tady tohleto, jak neznám ty cast preset spell. To je takový to, že když zmáčkneš dvakrát R-ko za sebou, tak on tam bude delay, ale ono to vystřelí dvakrát, chápeš? Takže já to mačkám rychle, aby to hnedka střílelo, ale on je tam delay a ono to potom lítá jako kdyby na špatnou pozici. A už jsem to minule zjistil, akorát jsem vám to neříkal, protože by to znělo jak výmluva, tak to teďka prostě dělám tak, že si dávám na čas a pak to docela trefuju.
Kamo. Bejtil docela. Ne, Panthenol tady může bejt. Musím dávat pozor. Že jste král? Vás teda volit nebudu. Co tak brzo dneska? Ex na pivu, ex na pivu. Ne, on neměl Máňu. A já nemám ani ten plat! Tam bylo 12 životů, tam už bylo. To mě netrefilo, já nevím, já jsem se tam nedíval. What? What the fuck? What? Jak můžu být takhle levej, bráško? Frixo, nespíš, že ne? Spíš. A to je v pohodě. Já to pošéfím. Nemusíš mít žádný strach. Okay, musíme zastřelit tady Joudu. What? Kolektor kde? Kolektor kde? Kde kolektor? Ježišmarja, on má zase draka, to si ze mě děláš prdel. A co to máme za prdelní smajty, ty vole? Kam jde, ty vole? Ne, do toho střílet nechci, ten mě nezajímá, chci to Ezreala. Úplně naslepo, bráško. Už jsem se lehl, že nám to vyžerou zas. Bum. What?
Co to je za bug? Co to bylo za bug? To jsem ještě neviděl asi.